Dobrý den všem, vítám vás u dalších hovorů o ničem a mám tu dva vzácné hosty, kteří již u mě byli. Luďka Kantora a Ondřeje Hajského. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Dobrý den a díky za pozvání. Rád jsem vás pozval, protože už to bude téměř rok, co jsme spolu mluvili. Samozřejmě vynechám první otázku, proč se účastnit. Tentokrát jste spolu, protože vy spolupracujete, jestli se nepletu, už 9 let. Je to tak? No, je to vlastně ještě víc než 9 let, protože my jsme se s Luďkem potkali vlastně už tehdy na začátku naší rekrutérské kariéry v roce 2011. Já jsem měl už tehdy vlastně rok náskok a Luďka jsem přijímal k nám jako do týmu, nebo přijímal spolupráci samozřejmě s šéfem jako pobočky. A tak nějak ta kariérní cesta nás pořád provázela, furt jsme se potkávali a rádi vzpomínáme na jednu klientku, když jsme se objevili už teda ve svým, jako za ní na schůzce společně a ona říkala, Ježišmarja, vy už jste zase spolu. Takže 9 let ve svým, ale vlastně jinak od roku 2011 vlastně se spolupracujeme. Což je dlouhá doba. Já jenom upřesním, že vy se zabýváte vlastně hledáním vhodných zaměstnanců pro společnosti a vhodných společností pro zaměstnance, protože to děláte obou straně a zajímavě, si myslím. Jak se to změnilo od toho roku 2011? Jak se změnil ten obor? Budeme si dávat přednost? To je vlastně takový nezvyk, když jsme tady ve dvou, tak teďka jako kdo má reagovat, tak možná Luděk může k tomu říct. Je to jedno. Řeknu za sebe. Asi největší změna je vlastně ve struktuře těch požadavků ze strany těch zaměstnavatelů. Když si vezmu, jakou běžnou pozici jsme obsazovali třeba v roce 2011-12, tak to velmi často byly pozice do účetních oddělení, relativně juniorní pozice do nákupu, logistiky, do administrativy. No já si nespomínám, že za posledních třeba 5 let bychom tady řešili pozici asistentky. Prostě v tomhle nastal jako velký posun, že řada těch zaměstnavatelů tyto pozice si snaží obsadit sama. A k nám už se dostávají opravdu jako větší speciality. Takže v tomhle pohledu ten nábor se hodně jako specializuje. To je úplně jasný. No a samozřejmě vstoupily do toho i ty technologie, sociální sítě. Zase něco, co třeba před těmi 10 lety ještě tak v rozjezdu nebylo. Tak tohle za mě asi jako největší posun. Souhlasíte s tím, Andřej? Určitě z hlediska té náročnosti vlastně těch pozic, které se k nám dostávají, tak jako to jsou opravdu už často jako oříšky. Může to třeba i do IT, ono se i tak trošku jako mění ta struktura. Jo. Je tam vlastně přibývá takových těch třeba nadnárodních koncernů, který dřív tady měli čistě tu výrobu, ale protože třeba v Německu už je problematický vlastně pro ně taky, jak vlastně stárnou ty generace a podobně, tak oni vlastně přesouvají i takový ty skupinové role, tak přesouvají vlastně do různých hubů a podobně tady vlastně třeba v Plzni. Už k vám přišel a požadavek na obsazení pozice Industry 5.0? To není vtip, protože v zahraničí... Manažer Industry 5.0. Už relativně běžná záležitost a jsou to žádní malí hráči, Copco, Atlas, Microsoft, teďko nedávno Nvidia vlastně, hledají různé a vždycky za to dají Industry 5.0, jako by třeba inženýr pro Industry 5.0 nebo manažer komunikace pro Industry 5.0 a tak dále. Ale už tam udávají to Industry 5.0. No, víte, co je dobrá zpráva, že kdybychom dostali poptávku na pozici manažera Industry 5.0, tak máme zavolat. Úplně jednoduše. Jo, oni mě odmítnou, to je taky jasný, ale víte, kam zavolat. To je základ. Já jsem teďko viděl, těsně než jsme začali, tak a vy jste dali jeden příspěvek na LinkedIn. Myslím, že PLC manager, nebo nějak tak se to jmenovalo vlastně ta pozice. A mě tam zaujalo, já jsem to nestudoval, ale zaujalo mě tam, že v tom popisu kromě jiného bylo 6 týdnů dovolené. A má otázka nezní na to, jestli je to běžné nebo není, to mě úplně nezajímá, ale žádá od vás někdo nebo hledí v současné době ti kandidáti na smysl práce, kterou budou vykonávat? Já bych řekl, že jako asi to nikdo přímo nepojmenuje, jo, ale je to pro ty lidi důležitý.
V tom bych řekl, že je jako změna i oproti tomu roku 2011, kdy jsme vlastně s Luďkem se v té branži potkali, že přijde mi, no možná jsme to tehdy neviděli, nebo já jsem to neviděl, že vlastně ty kandidáti víc jdou potom, jako aby ta firma jim dávala smysl, ten produkt, aby ten kolektiv nějak fungoval, že jsou vlastně kandidáti víc ostražití na při té změně. Jo, ale jak říkám, je to možné i tím, že prostě v té době jsem byl vlastně junior a nedokázal jsem se tak doptávat na tyhle ty věci, vlastně po čem ten kandidát tak pídí. Protože on, ne každý přijde s tou jako otevřenou náručí, že vám ty věci vlastně řekne. Jo, vlastně člověk to musí vydolovat. Prostě. Já si vzpomínám, když jsem ještě já přijímal kandidáty do společností, kde jsem pracoval, tak kromě jiného na vyzkoušení angličtiny jsem se ptal v angličtině, jaká je vaše práce snů, what is your dream job? A ono nejenom, že musíte mít dostatečnou slovní zásobu, abyste tohle dokázali odpovědět, to znamená, musíte umět komunikovat, ale ono je to velmi obtížné. Protože když mi tam přišla osoba, která chtěla dělat třeba asistentku, tak automaticky si myslela, že chci slyšet to, že chce dělat asistentku, ale o náplni práce absolutně nevěděla. Já budu asistentka. No, to je můj dream job. Ale vlastně nedokázali to ti lidé a popsat. Takže a souhlasím a s vámi, ono to bude souviset kromě jiného. Za prvé s tou vaší juniorní asi pozicí, ale za druhé i s tou změnou v té selekci těch pozic, které jste obsazovali. Protože na začátku to byli lidé, kteří chtěli práci jakoukoliv, hlavně, že ji dostanou primárně, hodně zjednodušeně řečeno. Dneska ale už je to, myslíte si, že se to změnilo, tenhle to vnímání té práce s covidem? Nebo po Ještě jenom, covidu? jestli můžu doplnit jako k tomu smyslu No. práce a tomu, jak ty lidi to vnímají. Za mě je tam několik faktorů, které jsou v celku rozhodující. Za prvé je to, že s čím vyšší a specializovanější pozicí člověk přichází do styku nebo kterou obsazuje, tak tím roste ta míra toho, zda se ty lidi zajímají o to, jestli to ten smysl má nebo ne. Jinými slovy, pracuje-li člověk s operátory výroby, tak tam prostě jako ta otázka jako nezaznívá z logiky věci. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, že samozřejmě souvisí to i s nějakou, řeknu, jako situací toho člověka v tom smyslu, jak moc vlastně tu práci potřebuje. Pokud ji někdo potřebuje skutečně jako obživu, a můžeme se bavit i o manažerské roli, tak prostě jako ta úvaha nad tím, jestli to dává nebo nedává smysl, prostě je do určitý míry potlačená. Ten člověk má nějaké životní náklady, potřebuje vykonávat nějakou pozici, tak prostě ji vykonává. Jo? Čili často tyhle otázky se vlastně vyskytují, nebo tahle úvaha se vyskytuje u lidí, kteří jsou třeba do určitý míry zabezpečený ze strany manžela, manželky, nebo prostě už mají něco odžito a nemusí se tolik stresovat tou finanční stránkou věci. A pak je tady ještě třetí faktor, a sice ten, že jako za ty poslední roky, a to si všimněte, se o téhle otázce začalo víc mluvit nahlas v médiích. Začalo se řešit, jestli vlastně chodíme do práce rádi, jestli tam rádi strávíme čas, jestli nám to skutečně teda dává smysl, jestli to někam směřuje. To je něco, co prostě ještě 10-15 let zpátky prostě jako tak moc se neřešilo navenek. A já mám za to, že spousta těch kandidátů jako tenhle narrativ tak trošku přejímá, a začínají se sami sebe ptát, jestli skutečně je to zajímá, jestli chtějí tu práci vykonávat. A samozřejmě, možná ještě jeden takový doplňující faktor, dochází průběžně k nějaké generační obměně. To znamená, že ty nové ročníky, které vstupují na ten trh práce, prostě uvažují jinak než ročníky narozené v 60. nebo 70. letech. To je prostě fakt. A na tohle to musí ti zaměstnavatelé nějakým způsobem reagovat. Z toho důvodu mě překvapuje, proč hrozíte kandidátům, že budou muset mít 6 týdnů dovolené, když oni žádnou chtít nebudou, že jo? To je strašný. Já jsem 11 let neměl dovolenou, protože prostě děláte práci, která dává smysl. Jo? A v ten okamžik sami víte, jak hlavně před covidem se hodně intenzivně mluvilo o life work balance, o rovnováze mezi prací a privátním soukromým životem. Podle mého, nebo můj stav je takový, že já to nerozlišuji. Protože když vám to dává smysl, tak prostě budete dělat a nerozlišujete soukromý a pracovní život. Jo, je to takové prolnutí kompletní
A to je dle mého ten cíl, protože to je ten smysl. Já si myslím, že jsem asi oběma vám zmiňoval a možná i zasílal to interview s Carlem Gustavem Jungem rok 1959, je na YouTube, jmenuje se to Face to Face, doporučuji, 1 hodina, neuvěřitelně krásná taková angličtina s německým přízvukem, dělal to BBC. A celé to interview končí větou The man cannot live meaningless life. Člověk nemůže žít život beze smyslu. To je rok 1959. A já, když jsem to slyšel, což byl rok 2017 nebo 2018, když jsem se připravil na nějakou prezentaci pro studenty psychologie, tak jsem si uvědomil, že vlastně já jsem tou svojí změnou nalezl ten smysl. A pak si uvědomujete i to ostatní, jo? Takže proto to zmiňuju. Já Jak možná, jenom, to je strašně zajímavá myšlenka, jo, tohle. Pokusím se to zasadit do kontextu na základě toho, jak se potkávám třeba s klienty. Je zajímavé, že spousta lidí ten smysl vlastně nachází mimo tu práci. A ta práce prostě není hlavní těžiště jejich života. A tohle je takový jako velký, řeknu, ponaučení pro mě po těch letech, že prostě člověk se potká s řadou lidí, který ta práce sice do určitý míry baví, možná někdy i nebaví, ale není to jejich hlavní smysl, jako jejich bytí nebo nebytí. A to bytí nebo nebytí mají prostě někde jinde. V rodině, v koníčcích, prostě někde, kde to s tou prací úplně nesouvisí. Já myslím, že to je hlavně třeba taky přijmout jako určitý fakt. Chviličku, občas vám zazlobí ten mikrofon, jo? Občas. Teď je to dobrý, ale chvilku to jakoby vypadává. Jo. No, my ho neumíme spravit, takže s tím asi. Pohodě, jenom to Ale upozorňuji. jenom jsem chtěl teda dokončit tu myšlenku, že vlastně přijmout ten fakt toho i ze strany třeba zaměstnanců, že prostě ne každý je kdo se za tu firmu a za tu smysl své práce bude být, protože prostě takhle to nefunguje v tom světě a spousta lidí to opravdu takhle jako nastaven nemá a není to vlastně vůbec nic špatně. On je hlavně důležitý aspekt toho, že v té práci, kterou ať chceme nebo nechceme, děláme, tak trávíme nejvíce času. Pak spíme nějakou dobu a tak dále, ale vlastně ta práce je ten nejdelší úsek a proto, aby byla smysluplná, je strašně důležité. Proto si myslím a proto i ta Industry 5.0 je postavená na smysluplnosti. Jo, je postavená na úplně jediných základech. Teď jsem zrovna rozebíral něco z Británie, co se toho týká. A je to ten smysl. Když se zeptám, vy jste zmiňovali, že jste pracovali pro firmu, dělali jste to, co děláte dneska, ale pro firmu, a pak jste před, to je těch 9 let, jste se osamostatnili a začali jste to dělat spolu. Změnil se ten váš smysl toho, co děláte? Já, když budu mluvit za sebe, doufám, že i za Luďka, aby nám to fungovalo minimálně dalších 9 let, ale tak za mě určitě. Já jsem vlastně už byl v roli, samozřejmě člověk nějak stoupal tím žebříčkem v tom korporátu nebo v korporátech. A vlastně moje náplň práce se skládala z různých úkolů, z vedení lidí, samozřejmě z kontroly, z nějakého rozvoje a podobně. A řeknu v tom korporátním prostředí nic proti korporátům, ale se vlastně ne všechna ta část mi naplňovala. Takže opravdu vlastně to bylo spíš v nižších desítkách procent toho času, který jsem v té práci trávil, že by mi to opravdu jako naplňovalo. Lovil. A když to vezmu teď, tak jsem na nějakých 95%, co mě baví. Jo? Že prostě opravdu tím člověk žije, jak byste říkal, že vlastně se to prolíná, tak tomu je to naprosto úžasný a vlastně myslím si, že jeden z takových základních vlastně kamenů toho, že to takhle funguje pořád i po těch 9 letech a vlastně uteklo to neuvěřitelně rychle, je i to, že na začátku jsme se rozhodli, že vlastně nebudeme dělat nějaký pobočky a nebudeme rozšiřovat ten tým, že nebudeme tady v 5 lidech v týmu, protože vlastně pak člověk přichází o části svobody, když je vlastně jako individualita a vlastně pak bychom možná sklouzli i do takových podobných vlastně kolejí, které jsme vlastně znali z toho korporátu. Chcete k Já tomu něco souhlasím s tím, dodat? já souhlasím s tím, že ta svoboda je jako nesmírně důležitá a třeba pro nás dva osobně je to věc, která je jako stěžejní a člověk může najít naplnění v tom módu a modelu, tak jak vlastně teď pracujeme
tak to prostě nalezne si své, to je jasný. To prostě v korporátu do určitý míry nebude nikdy možný a dává to smysl. Prostě tam jako korporace nemůže být pytel black, kde si každý dělá, co chce. To prostě jako, to nemůže fungovat. Ale aby jsme zase byli, zase pardon, aby jsme byli zase ještě jako férový třeba pro naše posluchače a řekli jsme jako vlastně i to B, ono za tou svobodou vlastně stojí jako velká míra odpovědnosti. To je třeba něco, co si myslím, že je taky podstatný faktor, nebo je to prostě něco jiného oproti tomu, co jsme zažili v korporaci. Protože do určité míry tam se pořád schováváte za nějakou značku, za nějakou firmu, za nějakého konkrétního manažera, za nějaký konkrétní proces. Ale v okamžiku, kdy člověk z tohoto vystoupí, tak se v tomhle smyslu nemá kam jinam schovat, než sám za sebe. Čili prakticky nikam. A jako pojďme si říct otevřeně, tohle taky není pro každého. Takže já si myslím, že jako vlastně taková důležitá myšlenka a poselství je, že jako ne každému tenhle styl práce nebo fungování, a je jedno, jestli je to recruitment, nebo jestli jsou to nějaké konzultace, že ne každému toto musí jako sedět. A zajímavé je, že někdy vlastně ty lidi, až když vystoupí z té určité bubliny nebo komfortní zóny a osahají si to, jak je to ve skutečnosti, teprve dojdou k tomu poznání, že jako taková forma spolupráce nebo práce jako jim vyhovuje nebo naopak nevyhovuje. To je zajímavé, že fakt člověk to zjistí až ve chvíli, kdy se do toho pustí. Ono je to spojeno s profesní slepotou, což je věc, která je z psychiatrie a lidmi, kteří se k tomu pohybují a potvrzena primárně nejdéle za 6 měsíců, co děláte stále tu samou práci, získáte, ne že děláte práci špatně, vy jenom nevidíte alternativy. Jo? A vy jste zmínil blechy, je zajímavý a pokus, když dáte blechy do skleněné nádoby, zavřete ji, oni začnou skákat jenom do určité výšky, protože je zavřená. Vejš nemůžou. Když to pak rozbijete, oni nevyskočí vejš. Oni furt budou skákat jenom do té výšky, vlastně nepůjdou výš. Je to nějaký známý pokus nějakého, prostě někoho, kdo to zkoumal. Užívá se to i v psychologii, psychiatrii, tyhle ty a věci. Je to prostě nějaký princip. A máte naprostou pravdu, my tomu říkáme the power of touch, osahání si té věci. Potřebuji si na ní sáhnout. A tomu bych se rád zeptal. V zahraničí jsem zareagoval, já moc inzeráty na práci už dneska nesleduju, jo, ale občas, když se objeví právě ten Industry 5.0, tak se koukám na ty náplně a tak dále. A když jsem mluvil s studenty v Indii, tak tam relativně často firmy lákají, že ti zaměstnanci mohou být vlastně jakoby interní podnikatele, že mohou být tu creative entrepreneurs. Internal entrepreneurs, že mohou vlastně se rozvíjet, že tam ty limity, že jim jakoby odstraňují a oni mohou uvnitř budovat, některé společnosti si na to zakládají interní startupy, že jo, které vlastně budují něco takového. Už se to objevuje u nás. Já jsem se setkal vlastně s tímhle možná dvakrát, kdy vlastně nadnárodní koncern, výrobní firma a podobně vlastně vyvíjeli nový produkt, jo, třeba v rámci jako automotiv, nějaká jako specialita, která byla trošku vlastně odlišná. A vlastně bylo to vždycky, v obou případech to bylo navázané na IT, vývoj nějakých aplikací, nějakých vlastně řešení, které bylo třeba vlastně na bázi IoT a podobně. A pak to je docela zajímavý, to si myslím, že je zajímavá příležitost vlastně pro ty lidi, kteří chtějí být součástí něčeho takového menšího, dynamického, vlastně, protože tady v Plzni to není tak z hlediska těch startupů, tak jako žavý, jako třeba v Praze. Ale je to právě zajímavé, že vlastně můžou budovat něco nového v menším týmu, vlastně je tam mnohem větší volnost, není to tak svázan těmi procesy, ale mají za zády právě tu matku z hlediska těch financí. Takže to třeba je zajímavé, ale je to ojedinělý. Určitě jste zaregistrovali, že na vesmírné stanici, která obíhá kolem Země, tak jsou dva kosmonauti, muž a žena, kteří tam přiletěli na 8 dní a vypadá to, že tam budou 8 měsíců, protože prostě nepustí zpátky z důvodu a tak dále, to je jedno. Jak byste to řešili, kdyby to byly zaměstnanci, který byste tam dodali? Jo. Služebka na 8 dní, vrátíte se za 8 měsíců.
Zajímavá otázka. Teďka nevím, možná bych se snažil u toho klienta potom vyjednat nějaký další odpočinek a podobně, až se vrátí, aby si to vyžehlil. Nevím, těžko říct. Ale tyhle ty věci se mohou stát. Já mám jeden z mých ambasadorů, je vlastně námořní kapitán a námořník nasedne. Za prvé, lodě plujou pod nějakou vlajkou. Ta vlajka udává vlastně zemi. Ta země udává třeba svátky. To znamená, i když je tam mix, tak prostě platí pravidla té země, té vlajky, která tam je, což jsem nevěděl. A když oni odjíždí, tak odjíždí třeba na 3, 4 měsíce. A není úplně dobře vykryto, když se jim něco stane, tak třeba jim nic nezaplatí a tak dále. Je to docela drsný biznis. Ale chci se zeptat, jestli vy už vlastně třeba řešíte to, že někteří, protože se hodně teď objevují humanoidní roboty, Elon Musk do toho hodně šlape, říká, že od roku 2025 už částečně nahradí humanoidní roboty vlastně vidí. A v jeho továrnách lidi. Řešíte už tyhle otázky u svých klientů, že by vysloveně říkali, OK, ale to prostě už brzy nahradí humanoidní robot? Nebo ještě No, pozdě? moje teda zkušenost je, že jako tyhle úvahy už se objevovaly 10 let zpátky. Mám 2026, já už bych procházel továrny a jak už tam byly malé lidi, to jsem si teda nadšený. Já jsem se špatně díval. Samozřejmě. Ten posun je obrovský z hlediska, to budete vidět víc vy než my, z hlediska třeba skladování a vůbec jako automatizace skladů a tak podobně. Ale já bych řekl, že jako tomhle třeba plzeňský region je poměrně specifický, protože popravdě řečeno, jako technologicky, jako firmy tady na úrovni jsou, ale nejsou to prostě, jako ten region není plný lídrů, kteří by implementovali tyto věci a pak by se to rozpadalo do nějakých dalších jako výrobních poboček někde v dalších zemích. My jsme prostě v těch řetězcích jako poměrně dál, když to také řeknu otevřeně, tak to prostě jako je, to je realita. Čili jako ty věci, o kterých se mluví a mluví o nich třeba Elon Musk, tak to, než se sem dostane, to nějakou dobu bude trvat. To je prostě realita trhu. Já jenom upřesním, že to, co jste říkal o těch robotech, že se mluví a déle, to nebyly tenkrát humanoidní roboti. Jo? To byly roboty, které dneska jsou to ty vysavače, které vjezdí a převáží regály. Amazon s tím a ve velkým a začal dneska to relativně v hodně místech AGVčka a tak dále. Pak přišly koboty, které tu jsou v Plzni relativně. Máme tu IMTech, že jo? Který se tomuhle z tomu věnuje, kromě jiného, spíše po té softwarové stránce a podobně. Co vy a roboty? To znamená, myslíte si, že část té vaší práce, kterou dneska děláte, ne té administrativy a tak dále, té, která vás a baví, by dokázal udělat robot, který by vypadal jako vy, nebo umělá inteligence, řekněme softwarový robot, který ho si naprogramujete a bude to váš avatar, bude vypadat úplně jako vy, a to jsem zažil, za 3 minuty udělali kopii člověka, nepoznal byste ani hlas, ani obraz. Jediný okamžik, kdy se zarazil a když jste to rozpoznal, když jste dal atypickou otázku. Opravdu atypickou, úplně mimo. Tak ten okamžik jste ho rozbil. Jo? Ale jinak byste to nepoznali. Znamená, myslíte si, že v té vaší práci, která je o tom mít to vnímání člověka, to lidské vnímání, jestli by to dokázal udělat robot? No, přímá otázka, přímá odpověď. Pokud to ten robot bude schopný udělat a zároveň, pokud o to bude zájem na té druhé straně, ze strany jako klientů a kandidátů, tak upřímně řečeno skončím, protože to by mě prostě nebavilo. Mě baví kontakt s těmi lidmi a prostě možnost se s někým potkat osobně a tak. Ale asi technicky to možný je, ale pokud to dojde teda do téhle fáze, čemuž nevěřím, protože myslím si, že pořád bude poměrně velká
jako velký podíl lidí na trhu, kteří nebudou chtít mluvit s obrazovkou, kteří nebudou chtít mluvit s robotem. Ale samozřejmě, pokud toto nastane někdy v blízké budoucnosti, tak si myslím, že pro mě osobně třeba už v tom oboru nebude místa, protože mě by to prostě nebavilo vyhodnocovat jako nějaký data a podklady, prostě, který připraví nějaký humanoid nebo nějaký software. Protože kde je potom ten lidský faktor, kde je ten prostor pro tu práci s tím člověkem, protože v tomhle smyslu by to znamenalo, že se jaksi přesuneme od lidí k jakýmsi prostě jako číslům nebo produktům, ale to už není lidská práce. To je na to, Ondřej. No, já jsem chtěl reagovat tak, že doufám, že nás to, samozřejmě záleží to na té poptávce, vlastně do jaké míry budou ty kandidáti toto vyhledávat. Je samozřejmě možné, že pro tu mladší generaci, nebo ještě další generace, které přijdou, tak to bude čím dál tím víc vlastně normální. Si myslím, že časem se tomu nevyhneme, ale doufám, že do té doby už s Luďkem budeme v zaslouženém důchodu a budeme si užívat a tohle to neřeší. Teď se mi Ale nahrál teda. Když to vezmu dneska, jak jste zmiňoval, když jste zmiňoval toho avatara třeba z hlediska toho obrazu a podobně, tak vlastně tam je nějaký předpoklad, že probíhají ty hovory nebo pohovory s těmi kandidáty, že probíhají vlastně takhle online. My v tomhle tomu s Luďkem jsme, bych řekl, taková trošku jako, nechci říct stará škola, prostě chceme to řemeslo dělat tak, že se s těmi lidmi samozřejmě potkáváme. A za mě je to vlastně nejlepší způsob, jak zjistit, co je ten smysl pro toho člověka, nebo co opravdu hledá. Protože když ten člověk přijde sem k nám do kanceláře, tak to není takový ten typický pohovor, kde bychom ho prostě tady nějak presovali a zkoušeli a podobně. Spíš, aspoň já to mám tak, že se snažím navodit nějakou normální prostě atmosféru, opravdu pro nějaký jako přirozený rozhovor, protože ono při tom rozhovoru, kdy ten kandidát je uvolněný, tak vlastně se mnohem víc otevře. A můžeme jít víc do hloubky z hlediska toho, co je pro něj fakt jako to klíčový. A on samozřejmě je nějaký set otázek, který se člověk musí zjistit ty informace pro toho klienta a nebudu říkat, že my se na ně ptáme jediný na trhu, protože samozřejmě je to nějaký set otázek, který používají všichni okolo, ale jde podle mě o tu atmosféru, jak ten člověk se cítí a vlastně jak upřímně vám dokáže vlastně odpovědět, jak se otevře. Já si doplním, že pane Hrado, vy říkáte, že jste I am human. Parafrázuju, nevím, jak se to přesná citace. My s tímhle s tím souzníme, protože i součástí naší práce je tohle. A já mám za to, že ty technologie určitě, oni se rozšíří. Dost pravděpodobně to bude tak, že taková technologie, tak jak jste naznačil, bude běžně dostupná, bude to prostě něco jako komodita, se budeš využívat a z toho osobního kontaktu se stane luxusní zboží, luxusní služba. A za to určitá část trhu bude ochotná platit, bude ochotná jí v uvozovkách podstupovat. A tam si myslím, že ten prostor pro ty rekrutery a další služby, které souvisí s nějakým lidským kontaktem, tam ten prostor pořád bude. Pravda taky je, že spousta těch potenciálních dodavatelů a těch poskytovatelů různých služeb tohoto z toho typu půjde z kola ven, protože oni nebudou schopní poskytnout dostatečně vysokou úroveň, kterou vlastně ty zákazníci budou požadovat. Takže jako pokud z tohohle toho plyne, z těchto změn nějaká hrozba, tak je to ta, že ty průměrné a podprůměrné ta technologie z toho trhu vyšachuje, prostě vyřadí pryč a následně zbyde určitý užší úsek toho trhu, který bude ochoten jako za ty služby nějakým způsobem jako platit a podstupovat je. Já bych si ze své strany dovolil skorigovat, nebo tak, jak to vidím já, ty výrazy průměrné, podprůměrné. Já bych řekl, že vyřadí ty, kteří pojedou na tu masovku. Furt to je ta pásovka a furt to tam mě udělá robot. To je, oni tomu říkají repeating task, opakující se úkoly. Ti si myslím, že vlastně a půjdou z kola ven. A přesto to jsou, a je to už dneska a vidět, to jsou ti vývojáři, kteří vyvíjeli co nejchytřejší umělou inteligenci a první, koho a vyměnila, byli oni sami. Prostě je nahradila, protože to je to tak. Ale já se vrátím k jedné věci, Ondřej, vy jste zmínil, že pak budeme moci jít do důchodu. Co tam budete dělat? Kde bude ten smysl? Protože pro mě cílem je umřít v práci. Ne, že se předřu.
ale že budu celý život žít smysluplný. A já jak a mám rozděleno, tak já boju proti takzvanému sociálnímu odpadu, což jsou nejenom důchodci, lidé, kteří ta společnost vlastně vyřadí, protože už je postproduktivní věk, ale i ten předproduktivní věk. Ty studenti, kteří už dneska dokáží neuvěřitelné, už 10 dokáží naprogramovat apku a vydělá miliony, víc než rodiče za celý život, ale je vlastně předproduktivní, nemůže sám se rozhodovat, i když by už to dokázal. A já si myslím, že ten a pohled na důchod, a ono je to a vidět okolo, lidé se těší na důchod, pak přijdou, jsou v něm měsíc a nemají do čeho píchnout a najednou jsou nešťastní. Najednou hledají nějaký ten smysl. Už se začínají objevovat i u nás. To možná je a můžete užívat. Před několika měsíci se objevil zajímavý výraz, který označuje seniory. Silver generation, stříbrná generace. Objevil se v Polsku a já ho užívám, protože se mi strašně líbí. Je to nějaká polská, někdo prostě, jo, nějaká akademička to užila. Takže objevují už se častěji než dříve místa právě pro lidi z té stříbrné generace? No, osobně teda statistiky k dispozici nemám, ale zachytil jsem, že Well. je to dáno i nějakou poptávkou toho trhu, kdy prostě ten nedostatek lidí tady je a zaměstnavatelé se snaží ho vyřešit, jak se dá. A jedna z cest, jak se to dá řešit, je právě pracovat s lidmi skrze nějaké částečné úvazky nebo s lidmi, kteří již formálně dosahují důchodového věku a můžou si prostě přivydělávat na částečný úvazek. Takže spíše to, řeknu, je to něco, co tlačí vlastně ta situace na tom trhu práce, než že by to někdo jako čistě ze srdce a jako učinil k lásce k té Silver Generation, jak vy říkáte, to si úplně nemyslím. Spíš je to čistě pragmatická úvaha, tak to vnímám. A co vy, Ondřej, vy jste o nějaký rok starší. Jste No, blíže k nějaký, té jo. stříbrné generaci. Jste blíže k té stříbrné generaci. Ne, jako já si myslím, jako z hlediska toho, jak to, že by se s tím roztrhl pytel, tak to určitě není. No, z mýho pohledu. Stále se prostě potkávám s tím, že když člověk se potká s kandidátem nebo když s kandidátem vlastně fakt věku, co jako od 50 vejš, takže ty obavy tam jsou a špatné zkušenosti tam jsou ze strany těch lidí. Jo, to prostě nebudeme jako popírat. A na druhou stranu jako nesetkávám se s tím, že by ten klient řekl, máme tady prostě mladý kolektiv a chceme někoho mladého. By samozřejmě už naším klientem nebyl. Jo, ale je to možná i tím, že přece jenom tím, jak jsme ve dvou, vlastně s Luďkem a máme nějakou omezenou kapacitu, pohybujeme se tady na plzeňském vlastně nějakým jako mikrotrhu, když to řeknu, z hlediska jako republiky, tak máme jenom nějaký vlastně výřez toho trhu k dispozici. A myslím si, že za ty léta vlastně ty firmy, se kterými spolupracujeme, tak většina z nich jsou jako takový, nechci říct, jako srdcoví klienti, ale možná spíš prověření klienti. Samozřejmě ty srdcoví tam jsou mezi nima, ale vlastně jsou to prověření klienti, kdy prostě, když byly nějaký takovýhle náznaky, tak my jsme do té spolupráce nešli. No, takže možná ten můj pohled je takový jako zkreslený. No. Někde jako za humny v nějakých firmách se prostě nějaká diskriminace děje a prostě ty kandidáti pak samozřejmě nám tyhle ty informace předkládají. Já si osobně myslím, že je důležité se tomu tématu věnovat, protože nikde na světě vlastně, kromě afrických zemí teda, tak tam ta vlastně křivka demografická tak je jasná. V Japonsku myslím, že už dneska je přes 50% lidí nad 60 let věku. Před 15 lety nejžádanější job v Japonsku byl ošetřovatel ve věznici. Protože i vězňové stárnou. Jo. A bylo to strašně zajímavé pro mě. Dneska to vidím z toho hlediska. Já už jsem od 45 jsem jakoby starý a ještě překvalifikovaný. To znamená, já jsem měl dvě takovéhle nálepky. Ale vůbec mi to nevadí, jo, protože já si myslím, že k tomu stáří patří ta moudrost. Co se mi samozřejmě nelíbí, a vy jste to zmiňoval, Luďku, že oni některé společnosti kompenzují ten nedostatek tím, že dají člověku na poloviční, že protože si může
a přivydělat, ale on je schopen odpracovat celou práci. Jo? Jakoby nemělo by to být hodnocení za to, že je to levný důchodce, ale za to, že to je zkušený člověk. Jo? Ta praxe je tam větší, ano. Neumím tak dobře s počítačem, jak umí ty mladý. Radši píšu na klávesnici než na mobilu, protože to je pro mě rychlejší, ale to neznamená, že jsem nějakým způsobem, a víte, že mě předběhnete, a když si vemu jednokolku, tak už mě nepředběhnete. Jo? Prostě tak to je. A to ještě nevíte, že ta nejrychlejší, že udělali rekord teďko 164,3 km, ne, omlouvám, 136,4 km hodině, nový rychlostní rekord na jednokolce. Přežil to ten člověk? Jo, je to Rus, říká si Fantomas, jezdí opravdu dobře, on se specializuje na skákání a takovýhle. Udělal salto vpřed s jednokolkou. Byl do padiště skokanského můstku a takovýhle věci. Jo. Ty stroje dneska mají opravdu třeba 10 000 W. Jo. Takže to jsou opravdu silné stroje. OK, to jsme ale odbočili. Tam si myslíte, že se ten trh bude vyvíjet dál? A jen upozorním, máme 4 minuty do konce. Jo. Takže kam si myslíte, že se bude plzeňský, protože ten je váš trh, vyvíjet teď v nejbližší době, příští rok třeba? Já myslím, že za ten rok tak zásadní změny nebudou. Jo, mluví se hodně, nebo i ty firmy začínají využívat, jakoby ve většině, třeba mluvit o té naší branži, nebo se to souvisí samozřejmě s jinými oblastmi, tak využívají jako ChatGPT a podobně, AI, nějaký modely. Já vás zastavím, protože máme strašně málo času, ale já bych to upřesnil. Co když skončí válka na Ukrajině a bude odliv ukrajinských pracovníků? No tak je to samozřejmě obrovský problém. To si nebudeme zastírat, to je časovaná bomba, která tady může vybouchnout a myslím si, že tak, jak jsem to zavnímal u řady klientů, tak to je něco, čeho se spousta firem jako skutečně obává. A jakkoliv se v tom veřejném prostoru objevuje spoustu informací o tom, že by tady pracovníci ze zahraničí měli být nebo neměli být a tak dále, tak prostě čistá jako čirá pravda je, že bez nich by tady ten průmysl prostě nefungoval. To jako si Protože musíme teď zmínit. jsem četl někde, že v Plzni, co se týkalo škol, jak byla začátek školy, tak speciálně a Plzeň 12% dětí je z Ukrajiny. Což je hodně vysoké číslo vlastně, které samozřejmě je indikační. A pokud vím, tak včera pan Zelinský, jestli se nepletu, myslím, že to bylo včera, tak řekl, že předpokládá, že válka skončí během podzimu. Takže ta situace může nastat a informace o tom, že Ukrajina má být silně ekonomicky podporována, jakoby na výstavbu, mluví se až o evropské Silicon Valley primárně, tak tam budou i ty pracovní příležitosti. Jo? A ti lidé odešli kromě války, tak ti, co odešli před nimi, tak odešli kvůli práci. Jo? To znamená, a možná vrátit se domů a mít tam ještě lepší práci za lepší a peníze bude naprosto jednoduché rozhodování pro mnohé z nich, těžko říct. Ale protože máme necelé 2 minuty do konce, já bych vám chtěl strašně poděkovat. Doufám, že se uvidíme rychleji, dříve, než jsme se viděli, protože vy máte co říct, protože sdílíte ty informace, mluvíte naprosto srozumitelně, mluvíte lidsky, nepoužíváte výrazy, kterým nikdo nerozumí, jenom proto, abyste vypadali důležitě. A o tom to je. O tom jsou ty hovory o ničem a já jsem vám chtěl strašně poděkovat, protože jak myslím, že to byl Ondřej, popsal ten hovor s tím kandidátem. Vy děláte s nimi hovory o ničem. To je super. To je super. Vy jste to Jsme jenom takový vyřešili. oničemos. Ale to se O nesmí ničem. dozvědět klienti, A protože jste o tohle. ničem moc, tak je to ve vaší vlastně náplni práce. V každém případě děkuji moc. Přeju vám krásný den bez odpadu a plýtvání ve všech jejich podobách. Pevné zdraví a prosím, oba dva zůstaňte člověky, taky takovými, jací jste. A moc krát vám za to Děkujeme. děkuju. Děkujeme Krásný za den. pozvání. Hezký den, Naschledanou. naschledanou.